jediné, co můžeme, je mít určitý kompas, určitý instinkt daný hodnotami, které nás povedou nejlépe, že jistá míra pragmatismu je vždycky nutná v mezinárodních vztazích zvláště, ale nemůže to být míra pragmatismu, která by ohrožovala vlastní hodnoty a tudíž vlastní identitu. Můžeme být pragmatičtí velice rádi, to nezbytné určitě, když jsme se pobili u každého konfliktu, který nastane nebo nedorozumění. Ale na vás bude a ten svět, do kterého vstupujeme, a s tím souhlasím teda prostě s panem profesorem, je naprosto v tuhle chvíli nevypočítatelný. Zpomalení hospodářského růstu v Číně a ten efekt, který to bude mít na globální ekonomiku, nikdo není schopen v tuhle chvíli odhadnout. Zdá se, že se blížíme tomu druhému dnu toho pojitého V, pokud jde o vývoj hospodářské krize. Už víte, že v tuhle chvíli státy jednotlivé jsou vysíleny, připravují sérii opatření, včetně české vlády, které dopadají především teda na ty široké vrstvy a především teda střední vrstvy, že ty nejnižší, tím si nikdo nic nevezme. Ale znova se tím vracím k vám a tím chci říct, že vy musíte být připraveni, flexibilní, nevěřit dogmatům a každou tezi, které se dostanete, která vám bude předkládána, se stavit kriticky a skutečně kriticky zkoumat její držitelnost, její pravdivost, její hodnotu a pověřovat ji praxi.